Na výstavišti v Letňanech probíhal od 10. do 13. října mezinárodní veletrh hotelového a restauračního zařízení, potravinářství a gastronomie For Gastro a Hotel 2019. Ten přilákal do prostor výstaviště jak odborníky z gastronomie, tak širokou veřejnost, která má kladný vztah k dobrému jídlu i novinkám z oboru. Světové trendy v inventáři, bufetech i přípravě pokrmů v profesionální peci X-Oven, ale i stálici české kuchyně, koprovou omáčku v podání Jirky Hrachového z Výčepu, jste mohli ochutnat na stánku společnosti Premium Gastro. Ten nejen, že nabídl řešení inventáře pro všechny gastronomické koncepty, ale v rámci veletrhu se také partnersky zapojil do soutěže Kuchař roku. V té se utkalo celkem 11 šéfkuchařů. Závěrem celého veletrhu v svátku gastronomie bylo vyhlášení vítěze této soutěže. Tím se stal Vojtěch Petržela. Ten má za sebou i přes svůj mladý věk velké úspěchy nejen v kuchařině, ale i v carvingu. Tak první kolo bylo vlastně, že jsme posílali receptury, fotky a recepty, takže první vlastně to navařování bylo někdy v červenci a od té doby vlastně jsem se intenzivně připravoval, takže jsem to asi třikrát vyzkoušel celé menu, tu tříhodinovku a pak jsem šel na ostro, no. My se vždycky posouváme. Ta lahev je skvělá a my zrovna je to taková náhodička, že ji používáme jako tým juniorský na olympiádě a používáme ji na dressing, takže je to skvělá věc. Za mě si myslím, že je mladý, je ambiciozní. Proto v našem soutěžním týmu dělá toho lídra, toho kapitána. A takže za mě je to super, je to skvělý. Já musím říct, že důležitý je hrát zápasy, být v tom soutěžním kole, protože jenom trénovat nestačí. A musím říct, že doufám, že to nakopne i další členy národního týmu, protože náš tým je z 10 členů sestaven a samozřejmě jednotlivci mají svoje úspěchy dílčí. Ale nejdůležitější je potom práce celého týmu. Proč jste se rozhodli soutěž nejlepší kuchař roku sponzorovat? Z logiky věci, protože nejlepší kuchař roku by měl být podporovaný a v podstatě my to vnímáme jako součást našeho působení na trh, což není jenom nákup, prodej zboží, ale je to vlastně i působení na obor jako celek a vlastně podpora tady těch soutěží za nás je mimořádně důležitá v tom, aby vlastně ty soutěžící měli nástroje, které vlastně jim pomůžou vlastně ze sebe dostat to nejlepší, aby měli od nástroje hezký talíře na prezentaci, aby vlastně to mělo celkově nějakou kulturu. Výherci jste darovali infuzní karafu Port Hall, kuchařům na druhém a třetím místě šlehačkovou láhev. Myslíte si, že česká gastronomie se stává více přístupná inovacím, které třeba i vaše společnost přináší? Takže kde jsme to byli? Tak určitě. Tak určitě. Ne, v podstatě inovace jsou samozřejmě důležitý. Infuzní karafa Port Hall je vlastně nástroj pro vizuální zážitek s infuzování, lze použít jak v kuchyni, tak na baru. Šlehačkové lahvy, jinými slovy espumy, jsou v podstatě už ty postupy tady několik let, je to vlastně na různé piny, na dokončování a globálně prostě česká gastronomie je otevřená novým trendům, novým vychytávkám. Jediná otázka je, jestli vlastně jsou dostupné a jestli se kuchaři umí najít a potom je samozřejmě i využít, protože jedna věc je ta inovace sama o sobě a druhá věc je vlastně z ní vymáčknout to maximum. Z veletrhu For Gastro and Hotels Eliška Vetýšková, Live Signal TV.